Tak já si myslím, že jsem člověk, který má rád výzvy a vím, že pro Leckoho to může být nepříjemný. A já jsem se popasovala v životě už jako s dost věcma, který pro mě byly nelehký, tak věřím, že se popasuju i s těma tím. Je to vlastně už po druhé. Vzhledem k tomu, že za poslední vlastně to dlouhé období, co jsem tady byla poprvé, se v mém životě stalo spousta změn, no, tak si to asi dokážu představit. Když je ta příležitost, jestli bych se chtěla pana Krause na něco zeptat, já si myslím, že mě stačí, jak na mě působí. Asi bych se ani na nic ptát nechtěla. Já jsem trémista, takže mám trošku trému. Já si myslím, že taková ta trošku tréma je asi zdravá věc.